Ahoj, všechny vás zdravím tady z toho krásně zasněženého lesa. Mám teď na sobě pláštěnku z Celty M34, respektive z její repliky. Před nějakou dobou mi jeden z vás, divák jménem Jihoro, poslal odkaz na to, jak z téhle Celty tu pláštěnku jednoduše a rychle udělat. Není to vůbec nic světoborného, ale mě to prostě potěšilo, takže se dneska s váma o to podělím. Celta je trojúhelník, je potištěná z obou dvou stran a ty odstíny jsou malinko odlišný. Jeden je takový světlejší, druhý je tmavší. Z toho trojúhelníku se ta pláštěnka složí strašně jednoduše. Víceméně tady dva krajní cípy se složí naprostředek k sobě a ten vrchní cíp se takhle na ně přeloží. A potom se zapnou tři knoflíky na každé straně. 1, 2, 3, 1, 2, 3. A je třeba si ji zapnout tak, aby tenhle ten vrchní díl přišel přes tenhle ten spodní kvůli stékání vody. A to je úplně všechno. Myslím si, že z toho trojúhelníku takovouhle pláštěnku vyrobíte víceméně z jakýhokoliv trojúhelníku, teda pokud samozřejmě má v tom lemu dírky a knoflíky a pak tady tu díru na prostrčení hlavy, ale to často ty trojúhelníky podle mě obecně mívají. Takže takhle a ten tam a je vidět, že ty odstíny jsou opravdu trošku jiný. A to je všechno. Já vím, že tohle to točím opakovaně. Ale já tenhle ten okamžik mám prostě strašně rád, no. To škrtnutí, jak zahoří ten oheň, jak to zavoní. Tak, mám tady sebou ještě tenhle ten novej nůž, poslední, letos poslední, postavený na čepeli Purun Varzy 95, 9,5 cm, 2,5 cm, 4 mm ve hřbetě, 11 cm ručka, mosas, bříza, kůže, stabilizovaný javor, kůže a bříza, 110 gramů, pouzdro 3 mm, barvená hovězina 57 gramů. Asi ho moc z té dálky nevidíte, ale já udělám ještě nějaký záběr zblízka. Letos poslední, příští rok těch nožů asi moc nebude. Mám ještě jednu krásnou čepel, ale ta už má majitele, to bude takový překvapení. A potom uvidím, no. Říkám si, 3 nebo 4 nožíky bych udělat chtěl, ale nevím, jakým se dostanu čepelím a jak to úplně dopadne, no.
Asi jich bude ale opravdu míň než letos nebo minulý rok. Mlsám cukrový. Romy pekla. Ještě jsem neměl. Vzal jsem si pár kousků sem do lesa, abych ochutnal. A je moc dobrý. Linecký, rohlíčky a takový další nějaký různý druhy. Sladký já můžu. Buštík vesele se peče, potůček tu teče, přijde na to, sežere to a bude to já. Ale nejdřív se podívám, než zblajznu toho bušta, co jsem dostal za dárek tady pod stromeček. Jsem říkal, že můžu sladký. Čokoláda. Z Coca-Cola. Tohle je strašně dobrá čokoláda. Ona je teda dražší než nějaký čokolády v krámě. Ale opravdu je výborná. Jak ta mléčná, tak ta hořká. A nejsou v tom vlastně žádný takový ty srágory. Strašně dobrý, obě dvě. Tak to je hodně milý dárek. Teď přijde čas buřta. Tak.